Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát máme další díl ze série Klanové videjko. Je to teda po dlouhý době, ale vyhráli jsme, nebo spíš vyhráli. Teďka jsme vyhráli jednu war a stalo se nám opravdu neuvěřitelná věc, protože se nám povedla remíze a to i na tu procentuální damage, nebo jak se tomu přesně říká, total destruction, tak se nám to povedlo úplně, ty brďo, prostě že tohle bych vůbec nečekal. Teďka máme teda další war, za chvilinku pojedu k Etek, čekám jenom na Clan Castle. Raven opravuje 11, to je úplně super, protože opravdu potřebujeme hvězdičky. Super hvězdička přišla, snad ještě někde opraví 18, no a já půjdu teďka tady na hořejšek. Je to teda v pěkném spěchu, takže jsem trošku zběsilej, protože zbývají 2,5 hodiny a já jsem ještě nedal ani jeden etek. Naštěstí už mám full campy, jenom čekám na Clan Castle, dostanu trojkovou lávu tady od Azura, který přišel na pomoc před pár dněma. Má doufám dvojkovou lávu, že přijde trojková, výborně. S ním přišel na pomoc teda ještě Daniel SVK, no prostě je nás tu hodně, jsme skoro plný. No a právě jde o hodně, protože jestli vyhrajeme tuhle Clan War, tak už budeme Clan level 6, na což se opravdu strašně moc těšíme, úplně všichni. Na Clan teda level 6 nejsou nějaký extra výhody, když vlastně dáme nějaký donate, tak nám přijde 35% zpátky toho, co vlastně donatenem, jako v elixírech, nebo v dark elixírech podle toho, za co jsme to zaplatili, což teda nic moc není. Sedmičkový Clan je určitě teda lepší, protože requesty po 10 minutách, to je úplně super, potom osmičkový 8 trůpů, devítkovej, to je zase takový to nic moc a desítkovej to 2 levely jako zvýšení toho, tak to je úplně nejlepší. Tak, napíšem ať pozdraví do videjka, je tady opravdu všechno ve velkém spěchu, ale zatím nám to vychází. Vedeme sice ne o hodně, 47-43, já se teďka pokusím Lavalunionem sundat ještě 4 na 3 hvězdy, a když tak ještě zkusím tu jedničku. Bude to ještě hodně, hodně velký boj teda, protože oni u nás můžou sundat, no vůbec nevím, jak to teda bude, protože můžou, tady nazbírají 3 hvězdy, 6 hvězd určitě, 7, 8, nevím, ale mají nás hrozně dobře sundaný. Naše trojka padla na 3 hvězdy, 5 padla na 3 hvězdy, bude to ještě šílený. Zdraví teda Raven, zdraví Hidden, zdraví Luky a Azur zdraví, přesně tak. Azur je opravdu skvělý, ještě že ho tady máme. Clan War jsme šli teda v 20, já jsem ji původně takhle ani pouštět nechtěl, bohužel se to zase pustilo mimo mě, ale tak uvidíme, jak to nakonec celý dopadne. Já teda čekám na Clan Castle, napíšu, aby se na mě nezapomnělo a nemůžu prostě, je to tady úplně docela jako fakt jako mám docela strach, protože prohrát opravdu nechceme, jako je tady hodně lidí, bude bezva útok Ogi, no, prostě jedu se 4 lávama, jednou trojkovou lávu v Clan Castle, balóny, že jo, spely, všechno už mám nachystaný, pojedu proti 6 RDFkům, což nemusí být zase nejtěžší. Ale musím to nějak dát. Už jí máš? Aha. Od koho? Od Azura teda určitě. Aha. Tak. Tak, výborně. Výborně. Jinak, jak vidíte, mám úplně plný Clan Castle. To se tady už dlouho nedělo. Teďka po té jedné vyhrané war jsem měl snad skoro 1 000 000. Pak jsem ještě nějak tak různě sbíral z ostatních war. No a chvíle nadešla. Jdem na to. Já popravdě... Lavalunionu celkem kazím. Už jsem teda udělal několik etiků, že jsem je popo. Ale taky je tu pár, který jsem vyhrál úplně, ještě teda tady byl, ježiš, doufám, že to je tenhle Clan War. Jo, tady vám musím pustit etek Blacka, to jsem slíbil. Jel opravdu nádherný etek na dvojku, dost zajímavou strategii, teda já jsem původně říkal, že to nemůže zvládnout, ale on věděl, co dělá, protože tady šel na RDFko. A pak už tady měl jenom vlastně dvě, jo, pak tady měl jedno venku,
a tady měl ještě dvě, takže věděl, co dělá, nakonec mu to krásně vyšlo. Bylo to o strašně malý kusíček, jak uvidíte. Oni už teda asi si mysleli, že pojedu attack, ale tak... Jo, všem ukážu attack, teda těm dobrým. A tady vidíte, že vlastně ty balony chcíply, všechno chcíplo. Ještě ty Ači tady se postarali o balony. No všechno pryč a teď jenom jsme všichni koukali live a teď říkám, ty brďo, on to nedá. Protože se podívejte na ty lava popy. Ale nakonec, ono to teda jasně ještě není, ale jakmile se dostane na tuhle... No a teďka už to bylo opravdu jasný. Takže úplně úžasný attack Blackyho, to jako opravdu starým tak nevidí. No a teďka už zase zdržuju klan, všichni čekají. Opravdu, já to podělám. Určitě mi napište do komentářů, jak správně útočit, protože já to potřebuju. Aha, ježišmarja, já jsem se vůbec nepřipravil, jak vylákám klan Castle. Ježiš, to by byl strašný průšvih, kdybych se jako takhle nepodíval teďka. Jedem. Jinak ještě tady teda padla teďka v chatu otázka, proč nešel na jedničku Azur, když je jednička. On teda neměl hrdiny a říkal, že bez nich by to opravdu teďka nedal v téhle chvíli. Takže v pohodě. Tak jedem. Výborně, jdu správně a je to venku. Tak. Dobře. Jsem úplně podělaný lidi. Úplně jako kdybych se dívala nějakou strašnou hororovku. Tak, balony teda sundá ten poison spell. To naštěstí, když je terénu na dvojce, ty tedy problikla Wi-Fi, že nemám. No ale už je zase půl minuty pryč, takže rychle jedem. Tak šup, já teda ještě házím Queenu, protože většinou to nestíhají trupy, ale dneska to stihnou, stihli to výborně, tak jdem na to. Tak, teď dáme Double Rage, pojďte. Jinak mám teda už dodělaný heal spell na max, ale tak zase bude let's play, že jo, taky. Náš oblíbený. Tak co healnu tady? A co ragenu? Co ragenu, sakryš? Tady dám abilitku. Tady dáme teda rage poslední. Ještě se ragenou popy a... Stále žije jedno RDFko, ale máme tady tu trojkovou lávu od... Ježiš! Abilitka na poslední chvíli, co ho to tady zabíjelo? X-Bow pitomej. Žije pár posledních balónů. Asi poslední balón. Ach jo. Já možná nedám ani tu jednu hvězdu. Ty brďo, vidíte to, jak se to dá pokazit? Přesně tohodle jsem se bál. Jedna hvězda teda bude, ne tři. Ty brďo, taky o kousek ta jedna hvězda, taky nemuselo být nic, to by bylo ještě horší. Na čtyřce nebyla ani jedna hvězda, takže tam bude aspoň teda přispěju jednu jedinou hvězdičku. Lavalu je strašně těžký. Je to i blbý, právě teďka ten Townhall 9 expert Azul říkal. Je to úplná pravda, já jsem si tohle nikdy neuvědomil, od té doby vlastně co... balony nedetekujou, nebo jak to bylo, jak on to říkal. Něco, že už něco nedetekuje, teďka nevím. A potom, že hlavně už jsou ty dva air sweepery, který odfukujou balony, všechno, už je to... Prostě 100% bych dal tři hvězdy, kdyby se nešlo, kdyby nebyly ty dva pitomí air sweepery, ale taky tady jde o procenta, takže to nebudu vypínat dřív. Oni ještě tady možná stihnou maximálně tohle. No každopádně vidíte to, nezbývalo hodně. Vidíte, že vlastně tady... Je jinak všechno sundaný, no. Strašná škoda, jdem se podívat teda do chatu, co na to voní. Určitě mi teda napište, když tak do komentáře, co bylo. Všechno svěďte na Queenu. Ano, přesně tak. Queena. Má jeden průvod. Tak určitě mi do komentáře napište, co jsem pokazil, protože... bez Queeny by tři nebyly, ano, ugy útoční nebyly. Proč jsem na Queeny?
jsme to psali schválně, samý hype. No, určitě mi napište teda pod videjko schválně, co jsem pokazil, protože samozřejmě z tohohle se chybami se člověk učí. Ty brďo, já budu muset pak speedovat. Nebo gemovat, lépe řečeno. Ale já to speednu, jako pak nebudu tady. Takže Dark Barracks jedou speed. Nebo gem, sakra, ježiš, ne speed. Jak debil, pardon. Tady dáme dva Ježiš, počkat vlastně. Co jsem to udělal za hovadinu? Já vlastně ani nevím, co pojedu druhý attack. Tak se zeptáme tam H9 experta. TH9 experta. Poraď, pořád. Aha, tak nic. Ty brďo. Tady vidíte, Patrik 99%. Potom tady ještě byl jeden těsný, dalších 99%. Ale i kdyby byla náhodou tady, vidíte to? 89%, jo, to jsem byl já, to bylo lamský, ty jsem se přehlí. Ale kdyby jsme dali, kdyby to teda nakonec skončilo nějak dobře, nevím. On jel teďka přede mnou, nebo co? Ne, to už je jel díl, dobře. Ale aspoň, že tady jsou ty 9. Když už teda tady jsou nějaký ty 99, co to melu, když už tady je ten útok, na kterým je 99%, tak aspoň kdyby byla náhodou remíza, tak procentuální damage bychom zřejmě vyhráli. Nebo damage, sakra, destruction. Vodepsal klasicky Viggo Whippe na dvě hvězdy, máš zložení army. Dobře, takže já jsem mrknul na Facebook, jestli to tam... Dva golemy teda mám udělat, tak ono se to možná bude trošku hodit. Jednu peku, anebo dvě, tak dáme dvě. Dvě vičky. Ježiš, vičky já vůbec nepoužívám, tak to bude ještě zajímavý. Aha, a ostatní, co zbyde, místo teda, tak uděláme hodně vizardů. 5, to už máme 15 vizardů, to je slušný. 16 vizardů, 17 vizardů, 18 vizardů, 19 vizardů, ne, níž už nejdu. To nemusí být zase přesně, jako 18 vizardů teda, to je hodně slušný a... 7 wallbreakerů, já jsem vičky nepoužil už strašlivě dlouho, od té doby, co jsem si odemkl, tak jsem měl se tak 3x a od té doby jsem je nepoužil. Dobře, a spely. Teď tady odepíšu. Já tady mám requestu lávu 3, což je blbost, budu chtít golema. A poprosím, to tady píšu na Facebook, golema.cc. Tak. Takže to by bylo. Tak, ještě se podíváme teda na nějaký etiky style war teda. Můj pouštět to rozhodně nebudeme. Patrik sundal dvojku na 3 hvězdy, paráda. Ten jel teda... Gohovi a nějaký ty Wallbreakery Archery. Jako to teda opravdu teďka měl ještě teda druhý etek, ten dal na 99%, ten si taky pustíme. To byla šílená, ale opravdu šílená škoda. Ty brďo, tam byly nějaký giant bomby, ještě to stihl teda healnout. Ty brďo. Já právě vím, že tady ty nový, že to je hodně oblíbený teďka tady ty míchaniny, ale já prostě si... Já tohle prostě neumím to, prostě já jsem zvyklý na tu svoji Hogiádu, případnej Go Wipe, anebo ten Lava Lunion, který teďka strašně kazím, vůbec s ním neumím teda, no. Ale tak tohle je vidět, tohle je prostě profesionální etek, to je úplně krásný. Ještě tomu teda co zbylo, jo, tady má teda docela dost ještě Hoganů, pak tady má nějaký ty Wizardy, Archerky. No, teda Hogi měl... S těma hogama to bylo teda na mále, ale jako dobrý.
100% bylo teda, takže krásný etek, výborně. Pak teda právě dal ještě Ježíš tu trojku, kdyby padla na 3, to je taková škoda. To jel vlastně skoro stejnou armádu, teda vlastně trošku jinou, ale tak taky takový to gohovi teda. Pustíme zrychleně. Krásný. Já bych tohle vůbec, tady mám dokonce pětkovýho golema, to bylo asi od Azura. No 3 hvězdy byly, to je jasný. Ještě neposlal ani Hogi a podívejte se, kolik kam se dostal, už je veprostřed, jo. Tak tady to bylo trošku jednodušší asi, tady to zvládal líp. No. Hodně mu toho zbylo, krásný etek, opravdu. Akorát, že bohužel tam zbyla teda někde jedna budovka, myslím, že to byla Elixir Storage. Opravdu strašná škoda. Potom teda můj podělaný etek Azurov, krásný etek taky. Jo, jinak se omlouvám, tam útoky tamhle sedmiček pouštět nebudu, to jsou furt ty drakiády, to je úplně to samý, takže to se omlouvám. Tady to bylo Gohovi teda. Taky zajímavý, s tímhle já vůbec útočit neumím teda. Když to takhle, kdybych se koukal live, tak budu tady spamovat, že to nedá prostě. Ale tohle jsou mástři prostě, podívejte se na to. Takových trupů mu ještě zbylo, ještě mu zbyl dokonce heals. Tohle je opravdu profesionální etek, krásný. Opravdu, šel teda níž, protože neměl teda toho Kinga, možná jsem to tady už říkal. XP, a tak ještě pustíme XP ho, aby to nebylo nefér, ty tamhle posmičky, to byl go wipe, to je standard, prostě pustím hodně zrychleně, to nemá cenu ani nějak komentovat extra. Tak, to šlo lehce, pekáče, Volbrick room měl tunu teda, pekáč z castlu, no a už to jede. Tak, a defenzivní budovy jsou pryč, teďka. A je to jasný. Taky skvělý etek. Budu pouštět teda jenom ty 3 hvězdičky, nebo který se tomu blížili. Král 100%. Ono je toho teda hodně. Go wipe taky. Ten to měl na tohle jsem se díval live, to bylo úplně vo vteřinu. My jsme mu tam psali, jakože to nedá, že bude asi nějaký demot, nějaký kick, demot, nebo jak to přečte. A jako ono nakonec ne, člověče, to bylo vo vteřinu, opravdu vo vteřinu, jste to viděli. Jak jsem to pustil za začátku 2.55, zbýval špely, házel blbě, špatně útočil, opravdu tohle byl špatný útok. Ale tak 3 hvězdičky byly teda, takže jsme už do toho pak nějak nekecali, ale vidíte, že skoro nic nezbylo. Pekáč a golem jako jo. Ten pekáč, ten má taky žádný, pekáč chcíp nemám dokonce pocit. On to přežil úplně s milimetrem života. Štěstí, tohle bylo strašný štěstí prostě. Úplně něco. Raven tady teďka něco opravil. Před chvilinkou. Taky go wipe, to je hodně slabá toho osmička. Ty zdi teda, to je strašný úplně. A to nebo, podívejte se ty golemové, to vybombí úplně sami bez wallbreakerů. Se toho sotva dotkli. Tohle už byl pěkný etek teda, hezčí teda. No, tady to teda ještě jasný nebylo. Stále to není jasný, teďka už to jasný je. Tak, taky pěkný etek. Není moc času, tohle video už je tak hodně dlouhý. Král teda ještě šel 100%. Taky go wipe. Pustíme to. Za odměnu. Stále není Clan War jasná, jak jste si všimli, tak teďka je teda velký střih. Protože jsem to tady potřeboval ještě nějak upoupravit a brzy pojedu druhý etek teda. A tak to už v tomhle videjku asi, do tohle videjka už asi nedám. Ty brďo. Tady bych taky říkal, že to nezvládne. Má toho desítkovýho Kinga, toho taky hodně, mu taky strašně pomáhá. Vidíte, jak on to dělá. Taky by tohle skoro prohrál. Zase, úplně stejná army mu zbyla, kromě teda, tohle mu taky skoro chcíplo. Jak to dělá? Nechápu, tohle je prostě neuvěřitelný. 13 hidden, a tohle už jsou určitě tamhle sedmičky.
Na nás se jede, Lukáš. Ježiši. Mikče není ani na jednu hvězdu, tak to je průser. Tak to je vřití. Drakiáda. RDFka jsou nějaký. Ježiši. Ježiši. Takže tohle mají 3 hvězdy plus. 48 hvězd budou mít. No bude to asi na mě, no. Ještě zbývá hodina a půl. Pane bože, lidi, to bude strašný. Nějaký útoky jsem teda ukázal, děkuji všem, co přišli na pomoc na tuhle war i jako do klanu obecně, všeobecně, všechno, děkuji moc. A tohle by bylo teda pro tohle video všechno, napište mi, co jsem pokazil teda v tom Laval Unionu. Já se na vás těším zase u další videa, mějte se krásně a čus!